Přátelé Volvisti, vaše oblíbené dealerství Volvo si k 15. narozeninám darovalo nové jméno. Cardion Cars, srdcovka. No já vám dneska ukážu, jak se takhle skvělý auto dá využít k natáčení. Spousta věcí. Takhle luxusního auta. Teď je tady taková milá zastávka, takže můžu mluvit, protože telefonovat za jízdy nebo dokonce natáčet, to se nesmí. Mám za sebou vozejk, takže stejně musím jet pomalu a už to jede. To netočím já, to točí někdo jiný. Auto projede jakoukoliv cestou, jakýmkoliv terénem. Tady hledáme poslední lokaci. Takže potom, co jsme získali povolení od českých lesů a hájů, tak jsme našli tohle krásné jezero. Když máte o 2 čísla menší neopren, tak to není jednoduchý se do něj dostat. Tohle to nevím, jestli nám to herci dají. Výroba mola pokračuje. A molo je připravené. Ranní mlha vždy na začátku natáčení. Všechno vyjedeme, máme volo! Všechno vyjedeme, máme XC90. Táňo, jak se ti jezdí tady s tím autem na natáčení? Úplně jsem nadšená, to je tak nádherný. Jo. Krásný. Jo. Super. A hezky to vyjede všechny ty kopce, co? Ale já mám Volvo ráda. Jsme tady Sába, takže podobný. Prostě Skandinávie. Skandinávie, přesně. Paráda. Super plechy. Viktore, jak se ti jezdí tímhle autem? Jezdí se mi tímhle autem opravdu nádherně. Sem na kopec na natáčení vyjede jenom XC90 a nebo 4. To já vím, ale... On nemůže utýct. On se musí jenom odplazit. Akce. Ano, užovka stromová. Tady. A akce! Pod vodu. Nebojte, to vychytáte. Za chvilku usnete. No, jasně. No a taky se musí potom náležitě vozidlo umít. Volvo Cardion Cars Průhonice. Vaše oblíbené dealerství Volvo si k 15. narozeninám darovalo nové jméno Cardion Cars. A my jim přejeme všechno nejlepší a hodně prodaných takhle krásných vozů.